fajn, ale hned zítra musíme ten nepořádek uklidit. Víš, co bychom měli udělat? Ukázat ho Sheldonu. Proč? Ha, žartuješ? Povýšil uklízení na vědu. To si věděla, že všechno u něj v bytě má štítek? Včetně popisovačky, která má štítek popisovačka. A když se na ten štítek popisovačky podíváš pořádně, je tam napsáno štítek. Je to náš host, nemůžeme po něm chtít, aby uklidil kumbál. To taky neuděláme. Jenom mu ho ukážeme a necháme šotky v jeho hlavě a ti zařídí zbytek. Dobrý večer, přátelé, pojďte dál. Krásně to tady voní. Díky. Sheldon, vím, že dnes je večer tajské kuchyně, tak jsem nakoupila na asijském trhu a uvařila ti dobrotu. To si ale neměla. Udělala jsem to ráda. Ne, vážně si neměla. Mám tu svoje. Nechal si ho, aby si to koupil? Nemohl jsem jinak, pořád mi kopal do sedačky. Sheldon, celý den stojím u plotny. No jo, musíš si připadat trapně. Ukaž mu kumbál. Sheldone, pojď, už je pozdě, musíme jít. No, ještě 5 minut. To už si říkal před 5 minutama. Amy a Penny už čekají v autě, tak odchod. Ach jo, proč nemůže být nikdy po mém? Tak jestli chce zůstat a dodělat to, tak ho potom domů hodím. Prosím, Leonarde, můžu zůstat. Sheldone, už je... Počkat, můžu jít bez tebe? Měj se. No, Penny, mám ještě několik otázek ohledně tvého šatníku. Z jakého důvodu si tam uchováváš tuhle mrtvou rybičku? Sakra, zapomněla jsem jí krmit. A taky, že ji mám. Jo, a neměla si náhodou také psa? Protože jsem našel něco, co hodně připomíná gumovou hračku na baterky. Party končí, party končí!